Ondro, kuk, Ondro, tady, nahoře. Půjdeš takhle za mnou až do kuchyně. Andrýšku, kluku tady, kluku. Jdeš takhle za mnou. Ty jsi ty moje píděličko. Líbí se ti moje bačkury, jo? Líbí se ti moje bačkůrky? Takovýhle kus už jsme přešli, no, pojď. Andro. Andrýs. Kuky, kuky. Kuky, kuky. Tak čo jdeš? No je, je. Jo, to je běh. To je běh, Ondro. Ještě kousek. Ještě kousek. Ty jsi šikulavý. No, to by se líbí ten balónek. Už jdeš jinam, no, za balónkem. Za balónkem. Hopsa, hejsa, dobra, nejsa. Třasa, hopsa, sa. A už se mamka natřásá. Jsi taky? Jo, jsi taky? Zajímavý tam je mamky nohavy. A co uděláš teď? Tady, tady. Takhle se otočíš. Ty jsi můj šikulavý.